Zdravím všichni, vrazda pevnost a vítám vás u druhého dílu, tady s Rasmusákem. Čus, ahoj. To je ten týpek, co se hraje na vojáka, no. No, já jsem taková Sver Army a teďka nám tady trošičku do toho tábora tady dolezli zombíci, že jo? Mm-hmm. Já už jsem teď koukal na statistiky, tyjo, 75 zombíků zabitých, jeden člověk, že jo? No, půjdeme asi teďka se ještě podívat do toho tady, nebo půjdeme někam dál, co myslíš? Půjdeme asi dál, tady už jsem to vylutoval. Aha, abych shrnul, počkej, co to je? Lol, já jsem maskovaný, vidíš to? To si asi nechám. Lol, že ty vypadáš, jako kdyby, ti někdo vystral na hlavu. Dobře, abych shrnul, co mám. Mám tady tu zbraň. Mám tři zbraně, do kterých mám náboje. A začal nám chcát, to jako. OK, mám čtvrtou zbraň, do které mám náboje. Počkat, co je tohle? Barvit zbraně je blbost, celkem. Mám čtyři zbraně, do kterých mám náboje. Lol, tak to se na tom dobře. Tyhle. Jo no, takže celkem, abych to shrnul, mám 55 nábojů, tak jo. Hele, to je celkem dobré. Jídla máme dost, oba dva, že jo? Tady máš P90, kdybys chtěl, počkat. Ne, já do té P90 mám taky náboje. Dobře ty. Počkej, divi. Co chceš? Tu P90 mě nejde sebrat. To klikej jak v odsáz úplně o život. Jasně, už vím. Už to máš. Nice. Já si dám tady, ne počkej, ne, jídla mám dost. Vody mám málo, musím na... R. Kámo, počkej, 50, 70, 80, 95, plus 30, 125 nábojů mám. Wow, tak půjdeme někam dál asi, potřebuju sehnat. Teďka půjdeme asi sehnat tyhle nějaké věci na jídlo a pití, ať to přežijeme. A... Tak, hele, kdybys měl hlad, tady máš popcorn, já mám ještě něco. Jo, dobře, já se vezmu, spíš možná teďka na pití, musíme sehnat. Klikej, no, super. Jo, jo, v pohodě. A Fireman Head asi nechceš, co? Asi ne. Já raději už... Já už... Aha, kámo. Co je? Počkej, našel jsem šestou zbraň, do který mám náboje. Lol. Tak to je dobré, hele. Koukej, do tady toho mám náboje, do tohohle a za to bude zombie, jdeme, pojď. Aha. Tak pojď, já ti hodím taky nějaký zbraně. Tak jo, jo, však toho potom. Moc. Pojďme do nějakého města asi. Dobře. Tak já stejně umřu, že jo? Neumřeš, to... Do hlavy, ty voce... Mě se to laglo maličko, už dobrý. Aha. Co je? On mě nakazil. Ježíš, to si děláš srandu. Mně se to laglo, ale dobrý, já to přežiju. Pojďme do nějakého města. Jo, dobře. Tady máš, ti vyhodím zbraně. M1, Sporter a pistolku. A já mám taky tři zbraně teď, takže ještě pohoda. Jo, jo, tak to je pohodička. Ale teď mě nějak rychle běžíš, tak já nevím, co to máš za věci. Nevím, běžím úplně v pohodě. Ty ses boostnul nějakým adrenalinem, nebo co ty, vogo? Nebusnu, jsem nakažený. Však se podívej, ty si vypadně jde vepředu, já tu jde pomalu. Musíš skákat, to tě zrychle. Ale dívej. Pozor, zombici, jo. Tak ty máš těžký věci, jo. Asi já nevím. Wow. Ne, já se snažím, ale ty jdeš strašně rychle. Tak dělej. Ticho buď, ty umíráš, ne já. No právě proto věřím rychle, že jo. No, to asi tím. Tu zbraň, co jsem ti hodil, tady máš ještě do ní další náboje. Jo, jo. Já mám těch nábojů trošku víc, tak chápeš. Jo, a do tady ty ještě taky máš náboje, na? Oni, tak se vypadal. Se snažím. Koukám v badovatohu. Dík, dobré. Já se tam, já zkusím noční vidění asi aj. OK, i když to ti bude asi k ničemu, ale tak možná dobře. Tak třeba z noci, víš jak. Jasně, chápu. Jdeme. Na efekt. Na cestu. Pojď. Já už jdu, ale jdu strašně pomalu, víš jak. Si sundej něco těžkého, co máš na sobě. To asi to tohle. To smákyni pevné. Hej ne, ale jdu tak pomalu, dívej. Počkej, tak já nevím, já si mám nějaký boost. To f. Ty jsi vzal adrenalin bez tak. Nevzal, já jsem nakažený, asi těžko si vezmu adrenalin. Počkat, nenakazil mě ten zombík adrenalinem, páč on mě vůbec nezabíjí to, že jsem nakažený. Lol. Já jsem nějaký divnej, hypnutý. Ty jsi strašně divnej, no, to víme dávno, ale... Pevné. Já už jdu, neboj. Musíš taky brát ohledy na důchodce, hele, tak jako... Našli jsme další město, takže snad nás teď nikdo nezabije. Neboj, my jsme dobře vyzbrojení, se nebojím. Je, len aby. Ale v klidu.
Já nevím, možná to je tím, že nejsem úplně napitý, nebo něco takového. Asi jo, no, já jsem napitý i full najedenej, takže. Já napitý právě ne, no, já bych potřeboval nějaký zdroj vody. Tady nabereme vodu, až najdeme vodu. V nějaké základové místě třeba, že jo. Ale já jdu dovnitř, tady nějaká počítačová učebna nebo něco. Tohle benzinka, ty, ne? Aha. Tak jo, benzínka. Nebo to je škola? Ne, to je benzínka, fakt, že to je benzínka. Ale našel jsem teabag, úžasný čajový batoh. A je tam něco, proč už jdeš ven? Protože tam nic není. A ty v truhlách nic není? Ne. A ty nevěřím normálně. Jsem na zemi nechal triko, to je k čemu. To můžeš roztrhat, že jo? Můžeš to vzít na sebe. Nebo roztrhat. To nevím, ale můžeš to vzít na sebe. Jak se to trhá? To se dělá v tom craftingu, ne? Nevím, to se dělá hlavně úplně v jiných hře, kámo. Ale to napsal right click to tier, jakože... Tak klikni pravým, ne? To je asi na nosení, že? To je jedno, kašlu na to. Tak pojď, jdeme dál. Ale pomalinku, jo, hezky. Já však jo. Já ti dávám náskok. Ti dám takový náskok, že ty si zase... Ale umíráš pořád, hele, tebe zombík úplnej. Ale mě to vůbec nic neudělá, neubírá mi to ani nic. Počkej, tak sprintuji, ne? Jak se... Zmáčkni dvakrát V. Jo, jsem voca, zase jsem nesprintoval. No vidíš, tak jsme sprintovali, tak jako... Jaj, tady tak... funguje tepo A, what the fuck? Jakože funguje nebo ne? Jo, někdo se na mě právě chce portnout. Lol, tak to jsme se mohli portnout ani předtím. To si ne... Hej, ne, říkej. Ale tak dřív to tady nefungovalo, počkej. O, já to si jdeš zkusit. Nic jim to nějak nedělá. Jo, to je možná... Já dal noscope AWPčkem, bacha na mě. Dobře no. Ale tu něco je hezkého. Aha, to bylo to. Tak jdeme no, já vím, že se dá běhat no, tak to je dobré. Jo, to je fajn. Už ti neubíhám jakože. Mě by zajímalo, kolik mám zabití zombíku. 84, ou. Já jenom 6. No. To je díra v cestě, já do ní spadnu úplně, ne? Hej, ne, já už běhat nemůžu, já už nemám fakt jít pití. Já taky ne. Asi je furt vepředu. Ale jsem... tam je most. Golden Bridge. Mě už to chče za krk, tak já jdu tady mezi stromama, tyjo. Ale pojď na Golden Bridge. Jo, však jdu. Tady je Golden Bridge, chápeš, to je nejlepší most. Já jsem tím, že to nekýlí na ránu, když střelím do hlavy. No, to není CSko, že jo? No, to... Někdo se chce portnout nějaký odsaz. No, portni se ty na mě. No, TP A, Rasmus, nebo jak? Rasmus a GLP. Ne, to se nedělá TP A, to se dělá... TP? TP O, nebo jak? Tak asi to je nějaký, já nevím co, ty jo. To je asi nějaký odsaz úplnej. Asi nějaký VIPčko. Takže jsme se, takže nakonec nebrečíme nikdo. Jo no, takže nakonec nemusíme brečet. Hej, tak ty jsi šel kam ty z toho mostu úplně? Přešel jsem ten most a jsem na druhé straně a střílím tady AWPčkem headshoty na jedničku. O, mi to spadla boxa. Unboxing a, bude. Ty děláš srandu, to by všechno padá furt jo. Já mám štěstí na tyhle věci, hele. Farman X, tak to se hodí celkem. Jo no, ta bere hodně, ta sekera. Tím tě fláknu jednou a budeš... Ne, tak ty máš dvě zbraně, jak mi hoď tu X, ne? Teď nebudu mlátit ve nějakým... Chujo, něčím, nevím. Kde seš? Na mostě. Pojď po ty silnici. No však já se snažím, ale ty mi furt utíkáš, hele. Ale padla mi bedna. Tam jde o to, že já nemám vodu, víš, teďka. Počkej, hele, otevřu case, dám opening. Já něco zkusím jenom. Co bylo v té case? Braille, LOL. Ne, pouta, lol. Fakt že jo, ale to se dá naplnit, to je borec, ta věc, na tu vodu. Jo, já jdu taky k vodě vlastně. Ne, to je zombík. Jo, já jsem byl taková ta blondinka, jak z těch filmů, jak vždycky střelí mimo to, úplně mimo ty, víš jak, úplně vedle. Tak. Hele, water mám naplněný, jídlo a připravený, teď budu běhat jak ty jo. Ty jsi tu nechal kejsku. Ne. Fakt že jo, hele. Jej, otevřel. Tak tu nejdu, tak na zemi byla kejska, no, lol. No, tak já jsem jednu otevřel a ty jsi dal dvě, no, tak... Mně padly pouta, takže já tě jdu spoutat. You are bleeding out, to jakože krvácím? Jo. Do... Hej, jak se dělá obvaz, tyjo, on se nějak dělá. Já nevím, že spoutám, aby jsi nemohl dát obvaz.
On se nějak dělá, tyjo, z toho oblečení, ne? Nedá se roztrhat nějak? Ne, potřebuješ bandáž, pojď, tak jdeme do města, rychle. Tak jo, ale já krvácím, vole, chápeš? Právě. Tak musím počkej, já tě vidím. Tak mi pomož. Ne, ty nevidíš. Jo, tady... ti spoutám, to ti pomůže, pojď. Pojď, jdeme. Jo, jo. Kdy je pět? Počkej. WTF, co to mám? Jsi spoutanej, kámo, pojď, jdeme. Ty si děláš prdel. Klikej pravým furt, nebo levým, nevím. Jo, tady tím... Cože, ty jsi... Ty si děláš srandu. Co? Ty se rozpoutáš, pojď. Hej, ale radši mě odváž, jo? To nejde, nemám klíč. Ty si voca, ty mi to připoutáš. Už to bude. Ach jo. Já mám dvě srdíčka, kámo, takže už jsme skoro ve městě, tam seženeme něco. Já potřebuji bandáž. Já musím 200 kliknout, tyjo, ty jsi plný vůl. Sorry, kámo, já jsem musel. To je to v popisu mojí práce. Ach jo. Ale to tak vtipně vypadá, jako. Já mám 1,5 srdíčka, rychle do nějaký budovy. No, já si brzo teď skapu, protože... Ale to není mým spoutáním, jo? Jako bacha na to. A já to krvácím, já potřebuji bandáž, typo. Kde seš? Já mám jedno srdíčko, prosím. Potřebuji bandáž. Tady nic není. Já nevím, jak to roztrhat. Bro, já umřu. Prosím, já to chci. Jedno srdíčko, kámo, vole. A já to skapu. Já taky. V té budově bude bandáž, běž do ní rychle. Kde? Do nějaký budovy. Pojď, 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 pojď. Ty vole, já jsem se nechal tak debilně kousnout. Ty jsi nenechal kousnout, ty jsi nechal poškrábat. Já jsem se nechal kousnout, protože no, jsem otrávený. Tak ty jsi otrávený furt, ale... Já tady mám nějaký PVC, pojď, to je pro tebe. Já chci bondáž, tak. Rychle. Hej, ne, já umřu, prosím, ne, to ne. No se vám pomstím, vy svině. Já jsem umřel. A skapu tež. Úplně mrtě věci jak svině, že jo? Hlavně, že skapu s tímhle, okej, no. Co řadnice jsou jaké? Jo, minus 122 a 1100. No, já jsem skapal. Já jsem taky skapal. Já ti to napíšu do zprávy. Já. Minus 102, ne, já jsem napíšu na papír. Minus 122 a 1100, nějak jsme měli. Hej, tak tam doběhnu mrtě rychle. Kit. Bye. Kickstarter? No nekecej! Ježišmarja, jsem vocas! Proč? Když dáš Kickstarter, tak tam máš aj úplné věci. What the f... Vidíš? Stop bleeding, krvácení se vypne! No ne... No ne, ne... Hej... Kámo... Střel mě, normálně střel mě za tohle. Hele... Tam byla jiný... zabil, vole, týpek, kurva. Už tam běžím, jo? Naše jo, jo. Věci. Hej, vypadá to jak zbraň, ale není to... Ne, jo, ne, jo. Je to zbraň, je to pistol. Hustý. Fakt, že jo? Vypadá to jak... Což nějaké bedny? Co tady prohledám, ty jo? Dobrý den, je někdo doma? Hele, já jsem našel tu benzínku. Najdi naše mrtvoly a pomsti nás. Tady je ta benzínka, kde jsme byli. Kudy jsme šli pak od té benzínky? Já vůbec netuším, tyjo. Akorát co jedině co vím je to, že jsme skapali a to je tak všechno. To nevadí, kámo, budeme lepší. Jo, budeme lepší, tyjo. Když jsme máme tady úplně, víme, že máme základní kit a všechno. Nebo ty už vlastně ne. Já už ho nemám, no. Jak za dlouho ho budeš moct dát, nebo to jenom na začátek? Hodiny. Tak to je v klidu. Ano. To jsme se mohli dát předtím a přežili bychom, tyjo. Přesně. To jsem nevěděl, že jo, tak. No já taky ne, mě to až teď nějak jsem zkusil kids a teď Kickstarter opět, what? Však ještě zjistíme, nebo nám lidi bez tak poradí tady v komentářích, jak založit tady tu resku, že jo? Ne. Přesně, přesně. Že lidi budete tak hodní a pomůžete nám, my jsme úplně... Márný na tohle, no ale... Kdo mě střelil a mě busnul, ten je ale hodnej. Já chci nějakou kejsku zase. Jo no, přesně tak. Hej, já jsem tam minule měl úplně dobré, fakt, jak jsi daleko od toho, těch věcí? Teleport.
A fakt nejde nějak TP? TP? Zkouším, zkouším. Tam taky můžou poradit, že jako... Teleport, nebo port. Já nevím, no. To nějak... Ne. A nebo že bys teleportoval jenom těm, kdo chcípl, nebo jak, jakože? To nevím, to asi ne, to je blbost. To je tma. Nemáme na to práva, chápeš, tak to je asi pro VIPčko. No, nějaký ten pay to win tady bude určitě. Ale stejně my si s tím poradíme tady. Časem pochopíme, jak dělat tady tu resku, že jo? A... Ano. Našel jsem popcorn, takže tak v kině. Vy taky diváci, dejte si popcorn a v kličku sledujte a bude. Takže ještě prohlám ty baraky. Hele, tu nějaká armáda, no pojď. Jsou fanoušci... Ruda armáda. Fanoušky Míšovy šilnosti, víš to. Rudu armádu. jako film nějaký? Ne, rudu armádu, jako armádu. Jakože myslíš, jakože komouši, jo? Ne, armádu, jsi říkal něco o armádě. Radši nic, ale. O, já jsem našel sekáček. Jo, sekáček, jo. Tak ty takhle. Jo, sekáček. Takhle. Hej, já nevím, že tady připadá, jako kdyby tady všichni pěstovali trávu v baráku, nebo já nevím, co tu mají, sugar cane úplně. Jo, to já umím. Počkej, X-ko jaký? X-ko bylo minus 120. Vidím ten most, vidím ten most, vidím ten most, vidím ten most. Kecáš. Jsem přešel ten most a jdu, a jdu. Už vidím to město, kde jsme umřeli. To prčic. Ale tam asi nebudou ty věci, typu. Tak, zombíky se pobiju. Není na to se být se zombíkama, když je tři do... O, kejska. Jo, já tě celýho vylutu a zdrhám, pážu po mě zombíci. Já tě vylutuju, to zní úplně... jak nevím, jak Rasmus, tyjo, do prčic. Už jsem tě vylutoval, kávo. To zní divně. jo, no. Ale dobře, no. Takže počkej. 1803, ten bych mohl jít spíš než... Já půjdu na ten druhý, co teďka je napsaný, těch 1803. A to druhé bylo 1200, jo, to je přesně, mým, není. Jak já nevím. A podívám se, co mi z toho droplo, tyjo. A pokusím tě najít potom. A ti se žeru něco kýt. Bandáž! Katana, wow, katana, tak to chci. Ty vogo, ty, to budou řežby, to bude do videa úplně. Pojďte vy, žebráci, tohle je pevnost PvP, jako jo. O, loot, bedna, pojď, pojď. Žebráci, to je co, katana, hahaha. Tudu. Já ti tady sežeru něco, jo, Neva? Sežer si co chceš. Já jsem tě zachránil, no. Že jo? No, však poda. Hlavně vem tam ty nádoby na tu vodu. Já... Ty mám u sebe dvě. Teď musím najít, kde jsem umřel já, pač. Jakože já chci své věci, nebo... Já tam měl ty vole... O, bedna. Taky pěkně, what the fuck. Oh, těch zombíků, co jde po mně, a sakra. A já jsem se v klidu, s tou katanou. Já mám sekeru. O, další bedna. Já taky, ona padá z těch zombíků, tak to je luxus. Co je to. Je, já mám tu nádobu na vodu, to se mi líbí. Já mám flash, lol. Jak se dá rychle přihazovat zbraně? Nedaj, že? Ne, no, daj. Jakože, no. Jak to myslíš? Tak různě. To je kostel. Já musím zjistit, že jsem mám mrtvolu, tyhle, tady nikde není. Aha, nějaké zbraně mi to chtělo, já jsem úplně teď... Že jen to tam má blízku, no. Já půjdu do kostela se pomodlit tady a bude. Já jsem někudy utíkal, nevím kde, ty jsi byl tady na kraji města, ležel tady u bráku. Ale já jsem běžel někam dovnitř, počkej, tady je nějaká budova ještě. Co já vím. Jsem někam vběhnul, abych našel... Mhm. Věc. Jo, tady jsem byl, tady si to pamatuju. Tady je nějaký. To je dobře, no. Počkej, tady jsem šel, tady mě umlátili zombíci, neumlátili. Tady jsem to vylutoval, zjistil jsem, že je tady velký prd. Mohli jsme být víc u sebe, no, jakože. Mhm, to ano. Teďka už mám, já mám furt ten začátečnický kit, takže už tam ty věci, to je dobré, jo. Super, super. Až se najdeme, tak to budeme střílet ty zombíky, já se s tím nebudu drbat rukou. Tady jsem se na to vykašlal, tady je mé mrtvola, nice. Popcorn. Nice, mám svoji mrtvolo. Hele, tak tvoje věci dám do batohu, jo? O, další bedna, jasné, pohoda. Do tvých batohů, nacpu tvoje věci. Jo. Budeš mít plný bágle. Budu. Já myslím, že celkem dobré, ty jo. Já se musím někam schovat hlavně, tady. Otevři, nice. Otevři se, potvoro. Tak jo, hele, tak nacpu ti tam všechny tvoje věci a půjdu si vylutovat své věci.
Mhm. Tak já budu ještě sekat katanou. Ještě nějakou tu bednu. Možná bychom se mohli najít spíše, no. Ups. B, zbraň do ruky. Pojďme se najít, to by bylo asi nejlepší, hele. Hele, já jen vylutuju ještě sebe, jo. Dobře, tak ještě něco horšího, jak zní, je tohle, co jsi právě řekl. Ale dobře. Jo, počkej, moje mrtvola teď zmizela. Really? Dobře ti tak. To nebyly moje věci. Ne. Haha. Nemůžu vylutovat sebe. Takové zjištění úplně. Většinou chodím od zombíku pryč, ale tentokrát jdu do nich, jako. Pro bedny? Do zombíka, no. Aha, já už krvácím, super. Už zase? Ještě neuplynul měsíc, hele jo. Ty nějak nám, ty nám nějak často krvácí duchu. Nemáš třeba nějaké tajemství? Kámo, hele, já tady rychle musím najít něco, nebo zase vykrvácím s tvýma věcma. S tvýma věcma? Proč? Hej, souřadnice mi řekni, nebo já se s tebe fakt jako... Ne, počkej, nemám čas udávat souřadnice, hledám bandáž. Však já mám bandáž. Tak pojď za mnou! Tak mi řekni souřadnice! Do té doby vykrváci, než přijdeš. Minus 52, X a 1000 Z. Jo, dobře, no. Ty bogo, změň si fakt skin, ty vypadáš jako zombík. Ale to nejsem já. No já vím, že to nejseš ty, ale tady... tak já nevím, jakože... Jeden zombík vypadá podobně jako ty, když... Ahoj, pevné, čau, za tebou! Počkej. Za tebou! Čau! Čau. Dívej, jo, úplně lepší jídlo. Co? Mňám, to bylo dobré. Fazole, na. Nemám je čím otevřít. Já se vezmu, no. Ale nemám teď otvírák, no. No, znajdeme. Pojď, jdeme umlátit tady zombíky. Mm-hmm. To je na jednu ránu taky, lol, to je hustá sekera. Lol. A tě neškrabne, ale. Neboj. Ty zase neupad... No. Ať nám zase nevykrvácí, žuchu. Kuky na ně. Pudáci. To mě co hoří, ty jo. To jo. Zombík. What the fuck? Tam nahoře to hoří, ty jo. Já vím, ten zombík se zapálil. Za tebou, ty vocos. Víš, škrábnul, padla mi z ní za to bedna, lol. A chceš z toho něco? Nebo krvácíš nám, nebo ne? Ne. Mám pistoli, kdybys chtěl, mám do ní 15 nábojů. Beru. Ne. Máš taky, tak jako, já se nedělím s někým, kdo má víc než já. Ale já nemám víc jak ty, já tam to nemám, nemám náboje. Aha, tak ty už jsi vyplencal, ne? No, už jsem to někam vytentil. Vystřílo si je. Jasné. Lol. Tak jsme se teda zase opět setkali. A tady je, že jo, s plácačkou úplně, já nevím vším možným. Každopádně, to by bylo pro dnešní díl vše. Já doufám, že se vám tohle video líbilo a další díl bude tady u tohoto typka na kanále. A zatím, ahoj! Čus! Ty úvody, teda ty konce jsou vždycky takové. Na bramboru. Jo, jo. Every brother that's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.